video a doufám, že se vám to bude líbit a mám vás rád. A doufám, že to nebude. Hodně míli. Tohle právě na těch. Takže ještě budeme pokračovat, že jo, Segra. Jo, Segra je kameramanka. Mňam. Ježiš, je to svinko. A já myslím, že bychom to Segrou mohli ukončit, ne? Jo. Takže my se s váma končíme a čau. Čau, vypni to.